Nazdar lidi, mé jméno je Tom a vítám vás u 72. dílu naší Let's Play série ze hry Minecraft. Minule jsme skončili přesně tady kousek vedle, kde jsem vytěžil diamanty, mám už je u sebe a nějaké redstony a teďka jsem vlastně robil to, že jsem tady tohle postavil, tady jsem kopl pár bloků a našel jsem tady opět redstone, takže to jsem vám akorát chtěl ukázat, ale jinak jsem si uvědomil, že vlastně já nechci pokračovat v chodbě. Takže ještě kousek kopneme, až zmizí hlína, jo. A vrátíme se tam do našich velice dolů, které nám to zatím docela, teda ne do dolů, teďka jsme v dolech, ale vrátíme se tam do našich jeskyněk a v kopání můžu pokračovat někdy, že jo, mimo záběr. Od minulého dílu uběhla tak hodina, já jsem si něco podělal doma a redstone, opatrně, ale jsem tam zahučel. A uběhla cca hodinka, ani ne, takže jedeme, pokračujeme dál. Dokonce dva redstony, železo dvojnásobné, to se nám líbí. No než se to zaleje, už můžu kopat železo. Než se to vykope, už můžu kopat redstone, musíme prostě to maximalizovat ten čas. Radši si čopnu, nikdy nevím, jaká láva tady zrádná bude. A dobré, naštěstí, že máme taky rychlý krumpáč. Co tady je? Tady by mohlo by tam být za rohem ještě nějaký redstone. Pro jistotu se tam podíváme. No jasně, že tam je redstone. Jak říkám, redstone je tady u té lávy vždycky dostatek, takže to jako. A výborně další redstone, takže nakonec se ukázalo velice produktivní, že jsme tady zavítali do těchto končin. Musím trochu víc pít než minule, protože minule jsem nepil a mělo to za následek to, že mi úplně vyschlo v krku. A došly mi torčky, Mám jich doma asi 3 bedny, ale proč ne, takhle je to taky dobré. Není pod tím žádná zrada, výborně. Tady, výborně, železo. Železa budeme mít taky dostatek, to je pozitivní. A tady někde byl ten redstonek, ano, výborně. A ten, co byl tady, jsme vytěžili? Asi jo. Ten, co byl tady, jsem asi vytěžil. Teďka pro jistotu čopím, abych je mohl všechny pozbírat. No, tato bloky by mi tam padat nemuseli, škoda silktače. Ale na druhou stranu, teďka toho stonu docela dost mám, takže je to v pohodě. A doufám, že se vracím správně, vůbec netuším, doufám. I hope, yes. Já jináč, zdravím faninku Magdu, Magdi, pokud se díváš, mám tě rád. No, takže, co jsem teďka chtěl, teďka jdeme do nějakých těch dolů. Ale já vůbec netuším, kam se tam jde. Vůbec nemám páru. Že by tady? Ne. Tady? Já vůbec netuším, já jsem se ztratil. Moment, tady má. Jo, to je ono. Tady má. Au! Ty vole! Další asi 4. Jejich 100, 100 tisíc. Sej mi ho spíš. Hosej mi, výborně. Určitě nám padl, padl nám disk, výborně, padl nám první disk, je to úplně k ničemu, ale je to vždycky šťastné, když to padne. To znamená, že si pak pustíme hudbu, až dojdeme domů. A dva gunpowdery, výborně, gunpowdery jsou nám taky k čemu. A tady už můžeme teda pokračovat ve své krasojízdě, to tady jen trochu udělám, protože to tady nejde přesto vidět. A ono tady není vůbec ani kam vidět, takže to je v pohodě, tam už žádný blok není, dáme tam světlo a pokračujeme. Já už si teda sice moc nepamatuju, kde jsme to posledně byli zaběhnutí. Kdo si to pamatuje, zvedne ruky. Všetci, čo jsou tu ruky hore. No, takže tady. Nevím. A železo, výborně. Já to kopu tím rychlým, to bych asi nemusel, že? Pokračujeme dál v krasojízdě, ne, tím bych to fakt nemusel kopat. Tak, výborně. Železo, tady jsem nebyl, nebo co? A teďka to teda budu kopat tím pomalejším. Abych ho trochu pošetřil ten rychlý, protože už mám 60%, nic moc. A teda doufám, že mi všechno funguje, jsem to teďka tady úplně tak hekticky narychlo všechno zapnul. Jo, železo, to se vždycky oplatí, jeden kousek k druhému kousku a už máme přes stack. Enderman, to nechci. A vůbec nevím, kam jdu. Výborně, temná chodba. To jsem si vždycky přál, akorát teďka budu řvát hodně nepříjemně.
No. Výborně. Špatně. Tak, co tady? To se nedá zalet, že jo? Tady nic. A na druhou stranu by mohlo být něco. Železo, nějaký redstonek. O, mega jeskyně. Respektive trhlina. Snad až na povrch. Já mi došel meč, proto jsem takový nevybavený. Ou! Ale... Ou, tam byla vzadu nějaká láva a ono jí to zneškodnilo. Je jich tady nějak moc. Je jich tady nějak moc, naštěstí máme ten dobrý meč. Jsme v pohodě, no dobrý meč. Jsem do něj asi čtyřikrát seknul a pořád nic jako. A to mi ještě pomáhal ten fire, mi ještě pomáhal. No dobrý, tak moment, tady se mi to trošku, se mi to vymklo. Takhle. Zbytečně moc torček. Tuhle tady necháme. Najíme se a vytěžíme tady ten železo, opět kousek ke kousku. Mi tady odskočil a máme to dost. Toto akorát musíme vyhodit, protože stejně jsem to sebral. Plavej, Foreste, plavej. Plavej. Takže tak. To bychom měli, tady nějaké XPčka, no a jdeme dál, ty vole, to je velké. Kolik jsem tak nad mořem? 28. To není nad mořem, to je nad úrovní, ale víte, všichni jsme se pochopili. Ou, zase nějaký sičák. Naštěstí to ten nesičí, ten je v pohodě, toho mám rád. Jída, tady jich je, mě to nebaví. Ne, že nebaví, ale jakože... Au. Au. Tyjo, ten měl dobrou mušku, to musím uznat, ten mě prostě sejmul, a i když nechtěl. Ou, to je komplikované skeletona. A ještě, že mám to brnění, které určitě... Au! Co to je? Mně se tady nelíbí, já už tady nechci bydlet. Už tady nechci bydlet, výborně, jdem pryč. Ne, tady se nejde pryč, tady jsou jenom další... tmy, další tmavé chodby, spousta nějaké vody, která nás tady akorát stresuje. Ale vody se zbavíme, to není problém, ale až budu nahoře se jí zbavím, teď, tak. Výborně, tady si pohodlně dojdu ke zlatu. Tady si to osvětlím, zjistím, jestli tady jsou nějaké něco. Nevím, vidím akorát zlato, beru zlato. Zlato, výborně. To jsem potěžil a tady akorát toto a tady byl někde nějaké železo, tuším. Tak se k němu můžeme dostat poměrně jednoduše. Tak na to serem. Kašlem na něj. No tak. Tak a kde my máme východ? Někde tady. No nic, to je špatná jeskyně, tady jsme nechtěli, tady je to takové... takové o... Takové konec světa prostě. Ne, my jsme přece našli tady ještě nějaké jiné jeskyně, do těch chci jít. Moment, moment, moment. To zase trhli na hensičák. Jo, tady jsme vlastně minule skákali. On obejde si mě. Ne, obejde si mě. Je to v pohodě. Je to v pohodě. Je to v pohodě. A. Kdo ví, kam máme jít? Já vůbec netuším. Vůbec. Oh! Takže tady tak. Já jsem se trochu odmlčel, protože jsem se soustředil. Já vůbec nevím, kde jsme. Tady? Tady? Ne, netuším. Vůbec nevím. Vůbec nevím. Ale je tu redstone. To je pozitivní. Mě děsí, že doma nikdo není, ale jsou tam nějaké zvuky. To je depresivní. No. Není to tak úplně depresivní, ale je spíš sivé. A ještě když mě tady na mě skočili asi 4 sičáci po sobě. Protože jsem to těžil tím sakra. Mně to vůbec nejde. Tohle těžím tímhle. Výborně, já jenom jeden kousek jako jo, dobré, no tak lepší než nic. Ale ne, tady byla taková větší jeskyně. Já vůbec nevím. Já jsem úplně ztracen. Tady někde se někde koupe. To je perfektní. Aha, tady? Aha, aha. Jejda. Ne, tady se teleportují. Ne. Já vůbec nevím. Co tady? Tak já to stopnu
A pokusím se, vrátím se někde, kde vím, že jsem. Tady na mě nepůjde. Já to teda stopnu, podívám se na předchozí video a zkusíme to najít, takže zatím. OK, našel jsem si to a my se potřebujeme vrátit v takové té naší trhlince. Kurňa, to nezvládnu ani to. Jak je tam taková ta trhlinka, jak jsem přes ní skákal, jak je tam most, tak jakmile budu tam, tak jsem doma. Respektive ne doma, ale vím, že to tam je, takže to musíme jít někde sem, sem přes ten se tady někde jde. Tady se to proběhne. A někdo se tam koupe, to je děsivé. Koubičky a tady by to mohlo být, ne? Ne, tady, jo. Tady a jsem dolů, výborně, a tady už tady jsme, tady to je, jo. Jak vidíte, jsem tu, je tady spousta temných uliček a hodně lávy, kterou v zápětí zaleju, tak. Jak vidíte, temné uličky, kam až oko dohledne, redstoneové uličky, co víc si přát. Aha, ale tohle je i lapis a té vody se zbavíme. Já si teda tady naberu kýbel novej. Výborně, dám tam ještě světlo, nedal jsem tam světlo, výborně, ale hento musím nějaký schodek si tady udělat. Hop. Jo, mě došel cobblestone, no nic, tak to budu muset těžit tímto pomalým. V tom smyslu, abych si tady natěžil nějaké bloky, ať mám na co skákat. Hop. Ať mám z čeho dělat nějaké mostíky a tak. A toto jsem říkal vlastně, že budu těžit taky tím, a teďka toto můžu tím pomalejším. No ale nám za chvilku jdou oba krumpáče a já potřebuju zase 30. level. Na druhou stranu diamantu máme dost, takže to nevadí, to je přece jenom spotřební zboží ten krumpáč. A teďka toto vykopu tímto. Oh, lapis, a tentokrát už ho kupu tím správným. Lapisu budeme mít požehnaně, ale na druhou stranu aspoň budu pak moct vymýšlet velké věci s lapisem. Světlo. Redstone, výborně, výborně. Tady dáme světlo. Toto redstone, na jednu stranu to trvá dlouho, na druhou stranu... Ah, co tam? Hej, já to tam radši zaleju. Protože nikdy nevím, co tam může být za poklad. No, ale já si tam nic nevidím. Kašlu na to, on tam jako může být, ale je to tak nepravděpodobné, že se mi to neoplatí kvůli tomu ztrácet čas. Tady jsme to zaleli. A tady co? Takhle. Tady dáme světlo. Tady ta voda půjde zrušit. Půjde. Takže já tuhle vodu zruším. A... aha, ona vytéká, ale někde zdálej. Asi. Aha, jenom takhle. Výborně. Výborně. A tam nahoru asi nechci. Slyším skeletony. Ne. Skeletoni jsou zlo. V tom smyslu, že on vás vždycky strčí do lávy, kdy to nepotřebujete. Například teďka mám u sebe 6 diamantů, teďka mě nestrkej do lávy, jako. Ale nejde tak ani o ty diamanty, ale jde spíš o toho 50 surového redstoneu, jako z toho bude dost, jako i vás taky redstoneu z toho můžou být. Takže teď by mě do lávy nemusel strčit. Proto to těším takhle opatrně. Výborně. Tak, výborně, tady opět láva. A teď nemám čím zaházet, nějaký gravel aspoň. Už tam bylo jeden kousek, ale na ten už kašlem. Co je tady? Tady je torčka, kterou nám to spláchlo. Moje voda, kterou si teda s dovolením vemu. Dám tady nové osvětlení. Zaleju to. A mně opět došly torčky. Naštěstí máme posledních asi 12 tyček. A tím jsme definitivně skončili pro dnešek. Takže s torčkama budu šetřit. Nebo ani ne tak šetřit, jako spíš... spíš, kašlu na to, je tam gravel, to mě štve akorát. Tady si dále potřebujeme dát světlo. A toto si obejdem z druhé strany pro jistotu. Tady je nějaký schůdek. Tady už je to hotové. Tady je co? Jo, tam už jsme taky byli. Já vím, jedu rychle. Tady je ta voda, kterou se potřebuju. Tak já ji zastavím, protože mám plný kyblík. A. To tam mám aspoň takhle umělecky a teďka to potřebuji sebrat. Ale aspoň to jedno jsem sebral. Ne! Podaří se mi to sebrat, aniž bych uhořel. A já fakt nemám žádné bloky, to je krize. No nemám, jako mám, ale nechci je používat, protože jsou moc pěkné a ušlechtilé. Ušlechtilé. Tady já nevím, co tady. Tady akorát to uhlí nějakým způsobem a... jo, a teda zombiáci, kteří nás zhodí do lávy, to jsem si vždycky přál, o ty byla... vždycky nouze. Já teda na druhou stranu přemýšlím, jak budu těžit to. To by možná mohl být timelapse, jak budu těžit spoustu těch bloků. A nebo to udělat mimo ten
Nevím. Moment. Tak, už jsem tady a můžeme pokračovat. Mě někdo volal, že to jsem měl tady už vyřízené, pohodička, klídeček. A pokračujeme v naší krasojízdě. Já teda si, jo, železo, jestli se ostatníma dokážu vrátit, tak to bude perfektní, protože za těch 10 minut, co jsem byl mimo, jsem jako asi to úspěšně všechno zapomněl. Takže, ne, my se potřebujeme vrátit, toto ještě vezmu si, jeden kousek a jedem domů. Myslím si, že se bude vracet někde tady má vrchem nějak. Tady ne, tady má. Ne, tak tady má. Jo, výborně. Tady nebyly houbičky? Nebyly houbičky. Jo, a tady vlastně teďka já běžím k tomu mostu a vlastně jsem na té straně, takže já vlastně potřebuji běžet sem, takhle. Teď netuším kam. Kolem lávy jsem nešel. Kolem lávy jsem nešel. Co je tady? Železo. Berem. A další nějaké chodby, lávy. Boh ví co všecko. Já teda doufám, že to funguje, jestli to přijde nějaké divné, nevím. Jak si to ověřím, že to funguje? Nijak. Takže pouze jestli mám zaplou hru a zaplé nahrávání a teda máme ještě takových nějakých 9 minutek. Samozřejmě se mi vyply stopky u toho, no jsem šikula, ale. A samozřejmě a toto se nám hodí kvůli levelům. No a teda ještě pak promyšlím, jak udělám to těžení těch surovin. No, zlato, toho jsem si předtím vůbec nevšiml teďka díky tomu spodnímu pohledu. To je dobré, to jsem rád, že jsem si toho takhle všiml. Zase slyším zombiáky, slyším vodu, to není dobré, ale to zlato, to mě potěšilo, železo, no, ale pořád jako zlata máme dneska pomalu víc než redstone, přitom redstone bychom potřebovali mnohem víc a redstone to říká mi do budoucna, protože jako my nekončíme tady tím naším nádražím, jako to ještě bude redstone nové obvory a v jednom z následujících dílů bych měl udělat farmu na mrkve, protože, já si nepamatuju jak mrkev roste, myslím si, že mrkev roste stejně jako obilí a to v tom případě jsme úplně nevybaveni, ou, další chodba. Dalších 1000 chodeb. Jde nějaké železo a nějaké další chodby. Chodby. Výborně, tady je to propojené. Tak tam můžu proskočit si to a vytěžíme tady toto. Je to dobré, je to dobré. A teda přemýšlím si neudělat 3 těžící díly, ale ono možná jakože bych já pak ještě na závěr udělal jakože bych těžil offline chvíli. A abyste to jako neměli na záběru a bylo by to jako, že bych akorát ukázal, jo, tohle jsem tady natěžil v této chodbě tímto směrem a... Ou, to je jakési divné to, jakési chodby. Hned skeleton, teda zombiok. Úplně lempl, teď ho tepím. Jo, ho. Vedle, teď po mě půjde. Na strany jak svině, už na mě jde, už na mě jde. Už je blízko, ho ta voda dovede až ke mně. Není možné snad. Nevím, musím ho sledovat trochu, ať mě tady nepřekvapí a neodbouchne mi nějaký lapis nebo železo nebo redstone. Už je tady. Kolega. Výborně, spadlo s něho asi 8 gunpowderů. A teda tak to já si tady potěším tady toto železo. A tady dole jsem viděl nějaké lapis a nějaké něco. Železo. Výborně. Železo se hodí. Tady jsou nějaké XPčka. A ještě tu byl někde lapis. A železo. Tak to beru všechno, jako to. Tady tím rychlým krupáčem to i pod tou vodou trvá asi 100 let. Výborně. A takhle se to nedá asi, tak musím si tady takhle si k tomu sednout, v pohodě. A ono tam je ještě jedno, ještě jedno. A. Tak já tam akorát teďka vyskočím, vezmu ten blok a mizíme odsud. Ještě teda vezmu tady ten lapis, ten tady taky je škoda nechat. Výborně, voda nám s tím pomohla. No ale teda my se prokopáváme dál a dál. My se prokopáváme do dalších choreb, tak rovnou to tady všechno vytěžíme. Tady toto uhlí, bych mohl dělat tím pomalým, jenomže my nemáme čas a na druhou stranu už končíme, takže to ten krumpáč nám vystačí a výborně, konec chodby. Výborně, konec chodby a teda já se najím a pokusím se teda vrátit ještě zpátky. Jo, to jsem odhadl dobře. Aha, výborně, to miluju prostě, když takhle to úplně nezvládnu a tady je náš ten, aha, tak moment, tady je špatná cesta. Musím jít tady kolem houbiček. Když sebereme, tady to proběhnou ze šikma. A tady někde jsou nějaké nebezpečné tyto, tady kolem tohoto. A slyším slajma, slyším slajma. Oh, slime, výborně. Vrátím se na tu dročku.
A tady už jsem doma, ne? Hej, ale ten volně odložený redstone, ten mě tady znervozňuje. Jo, tady to jsou nějaké navedení, jak se odsud dostat a... Lapis! Ten tady někdo zapomněl, nevadí, beru, možná jsem měl plný inventář nebo něco takového. A tady se dostanu sem do naší chodby. Ale to je stará chodba, myslím. Ne, to je ta aktuální. A teďka jdu někdy proti proudu, to je nesmysl jít proti proudu. A tady vpravo vlevo nikde nic, doufejme, že ne. A teda my máme posledních asi 5 minutek. A tyto minutky bych já strávil tím, že budu kopat tady rovně. A vždycky, když najdu něco nového, tak se ozvu. Trvalo to ani 5 bloků a mám tady redstone. Teďka to těším špatným krumpáčem, Nevadí těch pár bloků, to už je jedno. Podstatné je, že jich mám hodně že jich mám dostatek jako správně, no a teda já jdu pokračovat a ozvu se opět, až něco najdu. Máme tady další redstonek a teda jak kdyby já jsem to teďka udělal tak, že jsem tu chodbu protáhl a teď se budu jak kdyby akorát vracet, teda respektive nevracím se, jdu dopředu a budu těžit to a ono občas bylo třeba kvůli té chodbě nějaký výtěžek, ten jsem vytěžil pokud možno správným krumpáčem a jo, a teďka to, jak kdyby já nemám místo. Toto nepotřebuji, moment, tak to si tady ale... Jo. Jsem ještě bral všechno. Takže, kdyby teďka, jak vidíte, tak tady ještě myslím, bude nějaké železo po cestě, výborně, taky můžu dělat tím rychlejším. Au! Taková škoda. Ale na druhou stranu lepší, než kdybych tam zaučil, já aktuálně mám docela cenný náklad. Tady ještě dál musí být, nevím, nějaký redstone, výborně, vidíte to. Uhlí, to jsem tady taky zapomněl a tady dál je ještě železo. Takže opět udělal jsem pár bloků akorát, než jsem našel něco a teda teďka bych udělal takovou delší sekvenci, kdy budu jenom kopat a... Budu jenom kopat, tak moment, uděláme revizi inventáře, uhlí, diamant... Redstone, takže máme 2 staky uhlí, stak a půl toho několik, no a redstone máme tak přiměřeně, no a ještě nějaký ten lapis. Jo, takže já teďka jdu ještě pokračovat a ještě se ozvu. OK, takže jako já jsem to tady vytěžil. Ale bylo jasno, jako ne, nedostal jsem se až úplně jako na konec světa, ne. Prostě hodně daleko a až tam na konci jde vidět ten, tak tam je jeskyně. A tam jsem teďka, jsem s tam běžel, běží se tam asi minutu. Ale mám absolutně plný inventář, to znamená, že já tady teďka nasázím ty stony. A stony a cobblestony a hlínu si nechám. A vezmu si ty drahé bloky, které mám. A tak. A dokonce mi to vyjde, že budu moct vzít pár stonů. Takže tak. Krumpáč jsem nespotřeboval, protože se ukázalo... A ještě se sem vrátíme. Krumpáč jsem nespotřeboval, protože se ukázalo, že je to hodně docela jako... On houževnatý krumpáč. Prostě drží, nechce skončit a opravdu se mu nechtělo. Tak jsem říkal, navíc mě došly torčky, to byl hlavní důvod, proč jsem se vracel, došlo mě dřevo a... Jakékoliv východisko udělat torčky. Takže to je jako, je nemilé a ještě tady nahoru přijde cedulka, že tady je jeskyně, no a někdy můžeme tady vesele pokračovat dál ve stavbě dolů. Tady bych si měl dát, kamínek. Jasné, takže my prostě vyběhneme nahoru. Té doby, co tady máme ten vozíkový systém, je to poměrně pohoda jahoda. A teda jsme tady, tak tady do bedny si můžu srovnat všechno, co jsme natěžili. A já bych možná ještě offscreen bych tam šel. A něco málo, ale nechci nic slibovat. Takže tady jsou věci, které jsme natěžili. Je toho docela dost, toto k tomu nepatří. Slimeboly, ty sem přidám. Zlato, výborně. 11 diamantů a nějaké taky lapisy a samozřejmě nějaké toto výborně a pár toto jsme měli a samozřejmě spoustu stonů jsme natěžili, protože jsme spotřebovali takřka celý krumpáč. No a teda já bych teďka, takže toto je vlastně to, co jsme sem dneska natěžil, tady tohle. A toto všechno přijde vytěžit Fortune krumpáčem, který máme tady, na druhou stranu je na něm efficiency. A teda já se do toho vrhnu a ještě se ozvu, jak to budu mít vytěženo.
Jsem tady na vrcholu, je tady asi 2,5 staků redstoneu pode mnou a teďka to všechno budu těžit. Jsem zvědavý, kolik z těch 2 staků a 20 budu mít jako ve finále a teda mám tady sebou Fortune a budu to teda těžit a chtěl jsem vám ukázat tenhle krásný výhled na naši domovinu a jaký krásný sloup tady mám. I remember when we met that night, listening to music that fit just right. Told me your name and I told you mine. Stayed up talking till we saw sunlight. I've never had anybody like you. Jsem dole a pro zajímavost těch 2,5 staků mám asi tolik staků redstoneu. Já myslím, že to je úplně výborné a můžeme se dát do velkých projektů. Tak, ještě to nemám všechno, ještě mi tady zbývá nějaké uhlí, ale už mám 30. level a nechci to honit, chci naopak získat další level, takže v příštím díle na začátku oenchantujeme krumpáč, potom já offscreen dokopu ty zbylé kouly a potom se dáme na dodělání toho našeho nádraží, chybí nám tam deaktivační zapojení, myslím kousek jenom, takže to doděláme a pak při nás čeká design a tak dále. Takže toto nás teda čeká, já vám děkuji za pozornost, tento díl byl docela dlouhý, bylo v něm hodně střihů, ale na druhou stranu jsme toho hodně natěžili a je to docela produktivní. A taky v příštím díle ještě vytěžíme diamanty. A teda já se s vámi loučím, děkuji za pozornost, doufám, že se vám to líbilo a nezapomeňte psát koment, odběr, cokoliv, děkuji za všechno a mějte se krásně, v tom se loučí, čau.